Bydlet v Hradci Králové je pro spoustu lidí splněný sen. Je to krásné město, kde najdete spoustu parků a cyklostezek. Slévají se tady dvě řeky a není náhodou, že byl Hradec několikrát vyhlášen jako nejlepší místo pro život v České republice. Možná jste při výběru vašeho bydlení nároční a prostě jen nechcete bydlet ve starém bytě. Ne, tohle opravdu není tu stojí panelákový byt. Máte štěstí, protože tento byt už svojí zásadní rekonstrukcí prošel. Má 47 metrů čtvereční a patří k němu i sklep a prodává se kompletně vybavený. Nečekejte tady žádná stará okna, Umakart ani Credence. Můžete být první, kdo v něm bude bydlet a abyste věděli, že nekecám, tak takhle to tady vypadalo před pár měsíci. Docela změna, vidíte. Takže pokud i vy uvažujete o prodeji nemovitosti, která už má něco za sebou, zařídím pro vás kompletní rekonstrukci, která povede k tomu, že byt bude výrazně lépe prodejný. Obývák s kuchyňským koutem má necelých 16 metrů čtvereční a je z něj přístup na prosklenou loďi, která má necelé 4 metry. A oceníte ji nejen v létě, nebudete s ní koukat sousedům do oken, ale do upraveného parku, kde máte jistotu, že už nikdy žádný dům nevyroste a vaše soukromí zůstane zachováno. Kuchyňská linka není žádná skandinávská montovačka, protože majitel kladl důraz na kvalitu použitých materiálů. V rámci rekonstrukce nezůstalo prakticky nic v původním stavu. Je tady nové jádro, nová elektrika, nové podlahy, sádrokartonové stropy, vystěrkované stěny, moderní koupelna. Je tu prostě vše, aby se cítili skvěle. Oba pokoje jsou orientovány na východ, takže to v letních měsících nebudou žádné přehřáté místnosti. Navíc nechat se v ložnici budit pohledem na vycházející slunce, tak to je vážně něco. Byt je umístěn v 6. patře panelového domu po revitalizaci. Je zde 6 výtahů, takže nebojte, na schody vás nikdo nedostane. Nevedou tudy žádné rušné silnice. Je to místo s veškerou občanskou vybaveností. Nakoupit si můžete zajít klidně v Županu, protože hned u domu se nachází supermarket. 100 metrů od domu je zastávka MHD. Do kina to budete mít taky opravdu kousek, protože oblíbené obchodní centrum Futurum je od bytu 300 metrů. Jiří Hanousek a realitní služby pro náročné nejsou jen synonymem k prodeji prestižních nemovitostí. Umí vám totiž pomoci při prodeji jakékoliv nemovitosti. Realitní služby pro náročné znamenají, že prezentace a příprava nemovitostí k prodeji bude stát opravdu za to. Ozvěte se mi a probereme, jak co nejlépe prodat i vaši nemovitost.